Mravnost. Jako temné bouřkové mračno to spočívá nad lidstvem. Dusné je ovzduší. Těžkopádně pod tíživým tlakem pracuje citová schopnost lidí. Vysoce napjatý jsou jen nervy, působící na pocitový a pudový život těl. Jsou uměle drážděny špatnou výchovou, špatným postojem a sebeklamem dnešní člověk není v tomto směru normální, nýbrž nese v sobě chorobný, až desateronásobně vystupňovaný pohlavní put. Snaží se mu nesčetnými formami a způsoby vybudovat kult a ten se pak musí stát skázou celého lidstva. Nakažlivě jako morový dech to vše působí postupně i na ty, kteří se ještě ze všech sil snaží přimknout k ideálu, vznášejícímu se v skrytu jejich podvědomí. Vztahují sice po něm toužebně ruce, ale s povzdechem je nechávají opět klesnout v beznaději a zoufalství, jakmile se rozhlédnou po svém okolí. V tíživé bezmocnosti a s hrůzou vidí, jakou obrovskou rychlostí se kalí jasný pohled na mravnost a nemravnost jak se vytrácí soudnost a mění se schopnost pojemem mravnosti ještě chápat, takže mnohé, co před krátkou dobou ještě budilo ošklivost a opovržení, se dnes bere jako něco zcela přirozeného a nikoho to nezarazí. Ale pohár se brzy naplní až po okraje. Musí dojít ke strašlivému probuzení již nyní se občas tyto davy s vybičovanými smysly pojednou bázlivě schoulí. Zcela mechanicky, bezděčně. Mnohých srdcí se na okamžik dotkne nejistota. Avšak lidé neprocitnou. Nevycítí nedůstojnost svého počínání. Zdvojnásobí pak svou horlivost ve snaze setřást nebo přehlušit takovou slabost, či poslední přítěž zastaralých názorů. Pokrok má být za každou cenu. Ale postupovat se dá dvěma směry. Nahoru nebo dolů. Podle volby. A jak je tomu teď, jde to dolů s příšernou rychlostí. Náraz musí rozdrtit ty, kdo se řítí dolů, jakmile nadejde hodina, kdy narazí na silný odpor. V této dusné atmosféře se bouřkové mračno stahuje stále více. Je stále hustší a skázonosnější. Každým okamžikem se dá očekávat první zášlech blesku, který prořízne a ozáří temnotu. Prosvětlí i to nejskrytější, neúprosně a ostře a přinese osvobození těm, kdo dychtí po světle a jasu ale těm, kdo netouží po světle, přinese zkázu. Čím více času se ponechává mračnu ke zhoustnutí jeho temnoty a tíhy, tím oslnivější a děsivější bude i blesk, který mračno splodí. Zmizí oslabující, uspávající vzduch, skrývající v záhybech mračna plíživou chlípnost, Neboť po prvním zablesknutí zavane i svěží proud drsného vzduchu a přinese nový život. V chladném jasu světla budou náhle všechny výplody chmurné fantazie stát před zraky zděšeného lidstva bez pokryteckých nepravd. Jako úder silného hromu zapůsobí toto probuzení na duše lidí, takže se živá voda neskalené pravdy s hukotem rozlije přes takto skypřenou půdu. Svítá Den svobody. Osvobození spout nemravnosti, existující již po celá tisíciletí a nyní se rozvíjející do plného květu. Rozhlédněte se kolem sebe. Pozorujte četbu, tanec, oblečení. Dnešní doba se snaží více než kdy jindy plánovitě kalit čistotu citu stržením veškerých přehrad mezi oběma pohlavími. Skalením je znetvořit, nasadit jí klamné masky a nakonec ji pokud možnost zcela zadusit. Vznikající pochybnosti přehlušují lidé velkými slovy, jež však přísně vzato vystupují jen z pohlavního pudu, který se v nich zachvívá, aby nesčetnými způsoby, dovedně i neobratně, skrytě i zjevně dodávali žádostivosti stále novou potravu. Mluví se o počátku svobodného, samostatného lidství, o rozvoji vnitřní pevnosti, o kultuře těla, kráse nahoty, ušlechtilém sportu, o výchově podle úsilí, čistému je vše čisté. Krátce o povznesení lidského rodu odložením vší prudérie, aby se vytvořil ušlechtilý, svobodný člověk, nositel budoucnosti běda tomu, kdo se odváží něco namítnout. Takovému opovážlivci jsou hned s velkým křikem předhazovány nečisté myšlenky, když na tom něco našel. Je to šílený vír zahnívající vody, šířící omamné, otrávené ovzduší, vyvolávající šálení smyslů jako morfiové opojení. Tisíce a tisíce lidí se jim nechávají strhnout až v něm zeslábnou a zahynou. Bratr se snaží poučovat sestru, děti své rodiče. Jako bouřlivý příboj to doráží na všechny lidi a zběsilé vlnobytí se zvedá tam, kde jako skály v moři stojí osaměle ještě několik rozvážných, kterým se to oškliví. K ním se přimykají mnozí, jimž v tomto běsnění hrozí vyčerpání vlastních sil. Radostný je pohled na tyto malé skupinky jako na oázy v poušti. Stejně jako oni osvěžují a zvou k odpočinku a zotavení poutníka, jenž se k ním s námahou probojoval písečnou bouří. Co se dnes hlásá pod všemi těmi líbivými pláštíky pokroku, není ničím jiným než zastřenou podporou velké nestoudnosti. Otravováním každého ušlechtilejšího citu v člověku. Je to nejhorší nákaza, jaká kdy postihla lidstvo. A podivno. Vypadá to, že mnozí jen čekají na věrohodnou záminku, aby se mohli snížit. Nesčetným lidem je to velmi vítáno. Avšak, kdo zná duchovní zákony, působící ve všeho míru, odvrátí se s ošklivostí od těchto dnešních snah. Vyberme si jen jednu z nejnevinnějších zábav. Společné koupání. Čistému je vše čisté. To zní tak krásně, že si pod pláštíkem tohoto líbivého rčení smí člověk mnohé dovolit. Ale pozorujme jen nejjednodušší jemnohmotné pochody při tomto koupání. Dejme tomu, že je zde 30 osob obojího pohlaví a z nich je 29 skutečně v každém ohledu čistých. To je předpoklad předem úplně vyloučený. Správnější by to bylo obráceně a to ještě zřídka. Ale připustme to. Ten jeden, třicátý, podnícen podívanou, má nečisté myšlenky, přestože se navenek chová naprosto korektně. Tyto myšlenky se i hned jemnohmotně formují v živé myšlenkové útvary. Tíhnou k předmětu jeho pohledů a ulpí na něm. To je pošpinění, bez ohledu na to, zda dojde k nějakým projevům či skutkům, nebo ne. Postižená osoba si tuto špínu odnese sebou a ta opět může přitáhnout podobné, kolem se potulující myšlenkové formy. Tak to kolem ní stále více houstne a může ji to nakonec zmást a otrávit, stejně jako cizopasná popínavá rostlina zahubí i ten nejzdravější strom. To jsou jemnohmotné pochody při takzvaném neškodném společném koupání, při společenských hrách, tancích a jiných podobných zábavách. Přitom je nutno ještě uvážit, že takové koupání a zábavu vyhledávají především lidé, hledající příležitost k podněcování svých myšlenek a pocitů. Není těžké si domyslet, jaká špína se tak pěstuje, aniž lze navenek něco hrubohmotně pozorovat. Právě tak je samozřejmé, že tato neustále se množící a houstnoucí mračna smyslných myšlenkových forem. Musí pozvolna působit i na bezpočet lidí, kteří z vlastního popudu takové věci nevyhledávají. Myšlenky tohoto druhu, soustavně živené takzvaným pokrokovým okolím, se v těchto lidech vynořují zprvu slabě, potom silněji a živěji. A tak jeden za druhým kloužou do hustého temného proudu ve kterém se pochopení pro skutečnou čistotu a mravnost stále více zatemňuje, až se nakonec všechno zřítí do hlubin úplné temnoty. Především se musí odstranit příležitosti a podněty k takovým bujícím nešvarům. Nejsou ničím jiným než pařeništěm, do kterého může nemravností zamořená lidská havěť vrhat své myšlenky. Ty se pak bujně rozrůstají a pustošivě zaplavují celé lidstvo. Tvoří se stále nová pařeniště. Nakonec je pak z nich jeden obrovský lán odporného bílí, ze kterého vychází jedovatý dech, dusící i to dobré. Vytrhněte se z tohoto opojení, které stejně jako omamné prostředky posílení jen předstírá, ale ve skutečnosti způsobuje ochablost a posléze zkázu. Je přirozeným, i když skličujícím jevem, že právě ženské pohlaví opět překračuje všechny meze a ve svém odívání pokleslo bez rozpaků až na úroveň nevěstek. To však jen dokazuje správnost výkladu o jemnohmotných dějích. Právě žena se svou od přírody silnější schopností vycitování přijímá tento jed ze zamořeného jemnohmotného světa myšlenkových forem jako první a v silnější míře, a to zcela nevědomně. Je těmto nebezpečím více vystavena. Proto je také strhována nejdříve a překračuje nerozvážně, rychle a nápadně všechny meze. Nenadarmo se říká, když se žena skazí, je horší než muž. To platí ve všem v ukrutnosti, v nenávisti i v lásce. Jednání ženy bude vždy výsledkem okolního jemnohmotného světa. Jsou zde přirozeně i výjimky. Žena tím také není zbavena z odpovědnosti, neboť dovede postřehnout vlivy, jež na ní útočí a umí podle své vůle řídit vlastní chtění a jednání, jestliže chce. Že se tak žel u většiny z nich neděje, je chybou ženského pohlaví, za niž vděčí své naprosté nevědomosti o těchto věcech. Avšak zlé pro nynější dobu je také to, že žena má ve skutečnosti v rukou budoucnost národa. Ona je nositelkou této budoucnosti protože její duševní stav rozhoduje o potomstvu výrazněji než duševní stav muže. Jaký úpadek musí proto budoucnost přinést? Nevyhnutelně. Zbraněmi, penězi ani objevy to nelze zadržet. Ani vstřícností nebo obratnou politikou. Zde se musí použít účinnějších prostředků. Tato nesmírná vina však nepostihuje jen ženu samu. Ona bude vždy jen věrným zrcadlovým obrazem světa myšlenkových forem, spočívajících na jejím národě. Na to se nesmí zapomínat. Vašte si ženy jako takové, ctěte ji a ona se sformuje podle toho, stane se tím, co vy v ní vidíte. Tak povznesete celý svůj národ. Ale nejdřív musí ženy projít velkým procesem přeměny. Takové, jaké jsou dnes, se mohou uzdravit jen důkladným zásahem. Násilným, neúprosným řezem, který ostrým nožem odstraní všechny nádory a vrhne je do ohně. Jinak by zničili ještě i zdravé části. K tomuto nutnému zásahu na celém lidstvu spěje dnešní doba nezadržitelně. Rychleji, stále rychleji, až jej nakonec sama přivodí. Bude to bolestivé, hrozné, avšak na konci je uzdravení. Teprve pak bude čas mluvit o mravnosti. Dnes by to zaniklo jako slova pronesená v bouři. Když však přejde hodina, ve které musel zahynout hříšný Babylon, protože se prohnilý zhroutil, pak si všímejte žen. Jejich jednání a chování vám vždy ukáže, jací jste vy, protože ženy svou jemnější citovou schopností prožívají to, co chtějí myšlenkové formy. Tato skutečnost nám dává také jistotu, že čistě myslící a cítící ženství se jako první povznese k onomu ideálu, na který pohlížíme jako na ideál ušlechtilého člověka. Pak se navrátí mravnost v plném lesku své čistoty.